can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Dalšího vlogu a dneska jsem se rozhodla natáčet, protože jedeme s kamarádkama do Prahy na výlet, by se tomu dalo říct. Dneska je teda sobota ráno, přespíme tam jednu noc do neděle, tak jsem se rozhodla, že vás vezmu sebou, protože Praha je krásná, hlavně nám strašně vyšlo počasí, vidíte, jak je krásný sluníčko. To je prostě bomba, má být jako nejteplejší den teď konca pozim, protože byla zima, teď už strašná a maska má být na 23 stupňů, tak doufám, že to vyjde. Tak jdeme, já to zase nestíhám totiž autobus. Tak já jsem teď dorazila do Prahy a právě mířím dát si věci do hotelu a potom mám své s holkama. Tak se těším. Taky si tohle, ono, tak to je teda nádhera. Se jde takhle parčíkem. Tak, já už jsem si tam dala věci a měl by to být tamhle ten modrý hotýlek. Ten se už dovolím nebudu. Myslíte, že to aspoň zkontrolujeme? Teď už jo. Aby to nebylo vidět. Nedoporučuji. Budu jíst svačka tady z té strany. To je nádhera. To malým tam. To je božství. Tady je náš pokojíček. A tady koupelna. Van mama. Ježiš, tady to je krásný. Co tam je? Mám taková radost v otvíráku. I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Můžeš ale podívat. To je úplně nejfotogenější. Ti dám do videa, jít si na tebe kouknu. Tohle je tak dobrý. Výborný. Počkej, už chceš?
balíček novin. O, smrťák. Rise and shine. Taky nechápete, jak se z tady té blbosti, z tady té věty mohla stát virální věc na internetu. Pro ty z vás, kteří to ještě nezaregistrovali, tak Kylie Jenner ukazovala tu svoji kancelář o obří budovu celou a spala tam ta její dcera Stormy. Okay, we're gonna wake Stormy up and get out of here and show you guys her room. Rise and shine. Oh my goodness, even Mark from sleeping, you were sleeping good. Jak vám to vyprávím, tak mi to přijde úplná blbost, proč se z toho stala taková, a prostě všude jsou i ty meme jako Kylie a la sluníčko a tak. Prostě je to teď věc taková, no, na internetu, takže jsem vás o tom musela informovat. Já, protože tenhle vlog, a protože tenhle vlog, jo, ještě jsem se vám chtěla omluvit za mokrou hlavu, měla jsem si hlavu a za tady to tričko, protože mě se strašně líbilo. A pamatujete si, jak jsem vám ukazovala v nákupech, ale to už je jako díl, ale já jsem ho vyprala asi dvakrát a tohle se z něj stalo, jo, takže teď tohle hezký tričko s Minnie Mouse mám na doma a já jdu teďka pít brownies a už mě bolí ruka, jdu pít brownies, a protože se mi chce, někdy mám takový nálady šílený, že se mi chce víc se mi chce taky pít. A brownies mám moc ráda. Ještě jsem si nenašla úplně super recept, takže prostě vždycky to najdu na internetu a nějaký zkusím a čekám, protože jsem je dělala už hodněkrát a čekám, že se mi nějaký osvědčí, že to bude fakt dobrý. Když tak, jestli máte nějaký oblíbený recept na brownies, tak mi určitě dejte vědět. A říkala jsem si, že to bude tak jako dobrý, že jsem zakomponovat do tohohle vlogu, když už to bylo stejně celý jenom o jídla a o slimácích. Našla jsem si recept na Appetit online, takhle by to mělo teda nějak vypadat. A budete teda potřebovat 85 gramů hladké mouky, jednu lžičku prášku do pečiva, potom 250 gramů krupicového cukru, nejlépe hnědého teda, nemáme takový luxus, potom 250 gramů másla. A potom 350 gramů čokolády, nejlépe s obsahem 50 až 60% kakao. A já tady mám tady tu z Lidlu, je výborná a myslím si, že těm brownies dodá úplně jako jiný level, úplně mi je líto jí do toho použít. Ale ona jedna má 200 gramů, takže já vlastně použiju jednu a půl asi tak a potom ještě 3 velká nebo 4 malá vejce. A my jdeme na to. První, co musíme udělat, je předehřát si troubu na 180 stupňů. Nejdou nám hodiny. Tak já už si tady rozpouštím čokoládu s máslem. Vejce šlehejte tak dlouho, až zesvětlejí, pak zešlehejte cukr, až jasně zhustá a leskla. Tak jo. Patrně vlévat do těch vajíček. Teď už jsem do toho přidala jenom mouku a ten kypřící prášek, zamíchám to a dám to na plech. Over your skin you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your mind. Já už jsem dopekla ty brownies, strašně krásně to voní, provonilo to celý byt, akorát si myslím, že jsem na to použila moc velký plech, měla jsem použít spíš nějaký pekáč, který tady ale nemám, takže to bude podle mě strašně tenký, no by to mělo být takový vláčný a takový takhle třeba tlust. Tohle je teda finální výsledek, není to tak moc hubený, naštěstí tenký, jak jsem si myslela. Ale co musíme říct, tak tenhle recept už asi neskusím, protože je to strašně masný, jako co jsem čekala, když je tam 250 gramů másla, ale fakt toho másla by tam klidně mohlo být míň. Ale jako je to dobrý, jestli jste milovník čokolády jako já, tak vám to bude chutnat.
Co je ta čokoláda, to pejskové nesní? Chceš dobrutku nějakou? Chceš taky nějakou dobrutku? Ta jeho skřínka, tohle, nebudu vám ji ukazovat, protože tam má ohromný bordel, to si nemůžu uklidit. Koupili jsme tady Little Big Paw Oven Baked Treats. Tak já se s váma asi už rozloučím, protože mi přijde, že tenhle vlog bude už hodně dlouhý, na to, že je v něm jenom jídlo. Jenom jsem vám chtěla říct ještě k tomu skandálnímu názvu, že názvu tohohle z toho videa, že chápu, že se to může stát, takže mě se kolikrát stalo, že jsem si koupila takhle hlávkový salát a byly v něm slimáci, to se prostě stane, jo. Ale když se dáte takhle snídaní nebo brunch v našem případě, tak jako když za to zaplatíte, já nevím, 150 korun nebo kolik to bylo jako za normální jídlo, za normální oběd, večeři třeba, tak čekáte, že tam prostě to salátu dobrým. Bylo to výborný, jo, to jídlo bylo výborný. My jsme ještě na začátku říkali, že ten salát to byla nějaká, byla tam hořčiční semínka, takže ono to za začátku vůbec nepadalo, takže si myslím, že jsme těch slimáků hodně snědli, jo. No, moje kamarádka ta už to měla úplně snědený, když jsme na to přišli. Bylo to určitě ze stejného salátu, takže jsme to tam museli mít všichni. Takže jako, teď mám červíky v bříšku. No, ale chtěla jsem říct, že nejsem nějaká cimprlína, jako zved se mi žaludek trošku, ale dobrý. Prostě když si zaplatím i s kafem, já nevím, nějaký 200 za snídaně, tak tam prostě nechci najít červíky, slimáčky. No, mělo by se to hlídat. No, samozřejmě nám řekli, že si můžeme dát kafe zdarma, něco jako navíc. Tam, kde se našli ty slimáci, tak donesli nový jídlo, naštěstí už bez slimáku, pak jste viděli v těch záběrech, jak jsme to kontrolovali ještě. Chválně jsem vám teda neukázala ani neřekla to jméno té kavárny, a se ho ani vlastně nepamatuju, aby jsme to nějak jako na to, aby to nebylo nějaký ošklivý ode mě. Ještě než se s váma rozloučím. A dejte, co piju. Kafe. Tak vám chci ukázat blok Šárky, jak jste ji mohli vidět na videu. Tenhle krásný blog s úžasnýma receptama je, prosím vás, mojí kamarádky. A já jsem vám tady chtěla ukázat tohle. To chci vyzkoušet. Pane bože! Tohle to chci vyzkoušet. Maxi Kinder, já úplně miluju. Kinder Maxi King, jo. Fakt to miluju. A tenhle dort vypadá úplně úžasně. Ona se teda spíš zaměřuje na zdraví recepty. Fakt má jako krásný články, jo, tady máte, vidíte, recepty cestování. Já už se s váma teda rozloučím, mějte se krásně, určitě mi dejte like, jestli se vám tyhle vlogy líbí, budu moc ráda, když kliknete dolů na tlačítko odebírat. A jo, to už je úplně všechno. Tak ahoj.